You're like a circle that floats around me, keeping me safe and sound. And when I fall, you've tied a rope to me. You're blessing me every day. I was down with an illusion, like a sparrow with broken wings. But now I shine with your reflection on me. I'm getting back up on my feet. V letošním roce přijeli mažretky z Ostravy, mažretky Krokodýl, společně s bohumilovickými mažretkami sem do kempu Olšovec. Máme tady přípravný tábor na mistrovství Evropy a mistrovství světa, kam se děvčata se svými choreografiemi nominovali. Tábor je velice příjemný, je tady fajn atmosféra, prázdninová, veselá, klidná. Holky mají workshopy na koloběžkách, taneční workshopy, gymnastické workshopy a samozřejmě pracují s hůlkou a chystají si své týmy na začátek příštího roku. Jsem velice ráda, že jsme se sem vrátili, protože služby kempu jsou stále lepší a lepší, je nám tady moc příjemně a řekla bych, že celou tu atmosféru prázdninovou podtrhává i animační tým, který nám dělá animační programy. Nejen tedy nám, ale celému kempu. Myslím si, že jerovnice můžou být pyšné na své služby a na svůj kemp, protože je tady vyžití jak na koloběžkách, tak na kolech, vodních sportů a můžeme si tady připravit a dělat vlastně své zájmové aktivity. Moc děkujeme.